Vítám vás u dnešního videa. Předem upozorňuji na blikající obrázky a jdeme se podívat na ty meruňky. Meruňka vypadá takto. Je měkká, je sladoučká, trochu chlupatá, má ve svém středu pécku a roste překvapivě na stromě. Patří do stejné skupiny jako broskvoně. Jedna meruňka váží od 40 do 90 gramů. Mohou pomáhat například od zácpy, posilí kosti, zlepšují zdraví srdce, snižují krevní tlak a to díky draslíku a měly by pomáhat i od horečky, bolesti uší a problémy s kůží. Podíváme se, co takové meruňky na 100 gramů obsahují. Například 6 až 10 mg vitamínu C, kterého obsahuje nejvíce a stačí vám přibližně 8 meruněk na jeho denní dávku. Ale také 280 mg vitamínu A od 400 mg do 70 mg dalších vitaminů, jako například B1, B2, B3, B6, E a dalších. 100 gramů těchto zlatých kolíček dále přibližně obsahuje 43 kilokalorií. 0,1% tuku, necelý gram bílkovin, 7,2 gramů sacharidů, 1,7 gramů vlákniny, 280 mg draslíku, 17 mg vápníku, 9 mg hořčíku, 0,6 gramů železa a 3,6 miliontin gramů kyseliny listové. Přesné hodnoty vám hodím do videa, protože jak na Wiki, tak na Enzip se hodnoty mírně liší. Na jednu meruňku připadá přibližně 85% dužiny, 7% na slupku a 8% na pecku. Pecku však nekonzumujte, ale její obsah, kde se nachází semeno, ve velmi malém množství můžete. Semeno neboli jaderko obsahuje amygdalin, který se v žaludku mění na kyanovodík. Kyanovodík je pro tělo silně toxické a může způsobit nevolnost, horečku, nespavost, bolest hlavy a další nepříznivé superschopnosti. A při větším množství jsou jaderka smrtelná. Ale prý je bezpečné u dospělého člověka sníst až 3 malá jaderka. U dětí půlku jednoho jaderka, a to aniž byste překročili maximální bezpečnou dávku stanovenou těmito písmeny. I když Ernest T. Krebs, americký biochemik, zjišťoval, že by amygdalin mohl být lék na rakovinu, ale testy tomu zatím nenasvědčují. A proto bych osobně nedoporučoval jaderka konzumovat. Meruňka je z velké části jen voda a na její jedlou část připadá přibližně 72 až 90% vody, 7 až 17% cukru, 1 až 1,5% kyselin, 1% celulózy, 1% pektinu, 1% bílkovin a 0,5% třískovin. Vaše milované maminky a babičky používají meruňky na lahodné dezerty, jako jsou koláče, buchty s drobenkou, nebo i plněné knedlíky a mnoho dalších pochutin. Ale i v cukráctví se můžete setkat s dortíkem, na kterém leží krásně seschlá meruňka na pokraji smrti, nebo lahodné džemy a marmelády. Či jen zavařit do sklenice nebo usušit a mít pochutinu připravenou na krutou zimu. Ale pozor při zavařování, protože meruňky ztrácejí své vitamíny, včetně vitamínu C, který se při teplotě 60 stupňů Celsia a víc začne rozkládat a zavařené meruňky už nebudou dobrým zdrojem tohoto vitamínu. Aby se vitamin C nejlépe zachoval, je meruňky doporučené zmrazit. Meruňky lze také usušit a poté konzumovat, anebo sušené přidat do čaje. Ale i si můžete udělat smoothie, rošlehat a zmrazit jako zmrzlinu, anebo si počkat, až trochu přezrají a vypálit si meruňkovici. Meruňkovici však nechte profesionálům a doma to nezkoušejte. Z meruněk se lisuje i olej, který se získává z jejich semen a natvrdo a bez lásky se lisují a poté získaný olej použijí v kosmetice do krémů nebo balzámů. Tato kosmetika hydratuje a pomáhá regenerovat pokožku, hlavně co se týká spálené kůže od slunce. A můžete si tento krém vyrobit i u vás doma. Vezměte 4 meruňky, rozhňácat, přidat 2 lžíce olivového oleje, dohňácat a nanést na spálenou pokožku. A po cca 15 minutách opláchnout vlažnou vodou. Jestli to funguje, zkusíme někdy příště. Třeba v zimě. Napište mi do komentářů, jestli jste si tento krém někdy sami doma vyrobili. Meruňka není původně evropský strom, ale čínský. A meruňky se tam pěstovaly už před cca 4000 lety. Ale meruňka se do Evropy dostala zhruba, co se narodil Ježíš, tudíž když se začalo počítat našeho letopočtu. Kdy se přes Arménii dostala do Itálie a přes další země jako Slovinsko, Štýrsko a Rakousy se dostala až k nám. Cena 1 kg meruněk se bez akce pohybuje kolem 92 korun. A když chytnete solidní akci, tak i za 45. A to se vyplatí, horsté. Ale vzhledem k náchylnosti jarních mrazíků se cena může každoročně lišit. A právě proto u nás v Česku se hodně pěstuje na Jižní Moravě, kde si daří nejlépe. A kde meruňku také nazývají marhole nebo marhola. Ale pěstují se i u našich slovenských bratrů, a to na jihozápadním a východním Slovensku, kde meruňku zase nazývají marhule nebo marhula. A jak u nás, tak na Slovensku se spíše pěstují do 250 metrů nadmořské výšky a s průměrnou roční teplotou nad 8,5 stupně Celsia. Meruňky své květy ukazují už brzy z jara a plody dozrávají přibližně uprostřed léta. Tak přátelé, to je vše o meruňkách a kdyby vám chyběly nějaké informace, dejte mi vidět dolů do komentářů. Ať pro další zajímavá videa vím, jaké informace vám chyběly. Děkuji za sledování, nechte like, dislike či odběr a příště se podíváme na další pochutinu. Čau!